Zdravím, já jsem Liška, vítám vás u dalšího videa. Dneska to bude ze hry Minecraft Pocket Edition. Doufám, že se vám tohle video bude líbit. Pokud jo, nezapomeňte dát like a odběr a hnedka si jdeme udělat první svět. Tak. Bude se jmenovat normálně My World, bude to Survival, bude to na normál, bez cheatu a dáme hned play. Tak už se nám to buduje, doufám, že to nebude nějaký ostrov tam zase opuštěný uprostřed velkého moře. Co je to? Cože? Bez stromu. No to si ze mě. Počkat, tamhle jsou nějaký stromečky. Stromečky v dáli, už vidím. Za 7 horami, 7 řekami. Vidím břízy a duby. Takže hnedka začneme těžit. Tohle video by mělo mít přes 10 minut. Doufám, že se vám teda bude líbit. Pokud ne, napište do komentářů, co se vám nelíbilo, pokud kvalita, zvuk a tak. Potřebujeme hodně dřeva a hlavně 3 ovce zabít. 3 ovce. Na postel, aby jsme si mohli udělat postel samozřejmě. Možná někdy natočím i parkour mapy, pokud budete chtít. No tak. Teďka to byly velký bugy. No to si ze mě děláš tam. Jestli si ten debilní strom neskácí, tak se asi zabiju, protože to nestihneme postavit něco. Kolik máme dřeva? Myslím, že je to po 4, takže bychom měli mít dohromady 40 dřeva, jo. Tak, uděláme si crafták a asi 8 styků. Tady to položíme hnedka a něco z toho postavíme. Z těch pár dřeva, co tady máme, si uděláme malou budku zatím. Rozhodně nezoufejte, že ježiš, ty zase stavíš nějakou budku tady malinkou, do toho se ti nic nevejde. Tak nebojte, já to potom zvětším. Nemyslete si, že to bude nějaký umělecký díl, protože se mi to asi nebude dařit. A ještě se omlouvám, že to není jako barva taková asi, jakou byste chtěli, jakože tady je bříza, dole je normálně, jak se jmenuje, dub. Já už mám Alzheimera, takže se omlouvám. Mám těžkého Alzheimera 1. stupně. Počkat. Vykraftíme si sekírku a krumpáč. Tak, máme sekírku a můžeme jít těžit. Snad a teďka. Takže ještě tak 2 stromy pokácím. A měli bychom natěžit nějaký šutry a písek. To by mělo stačit na okna a na pec a je hele kráva tam vzadu. Jak tam stojí, jak debil. Cože? Ona zmizla. Viděli jste to? Ta kráva zmizla. To byla ufonská kráva a odletěla do vesmíru. Ano, přesně tak to bylo. Měla vysílačku a hned jak nás uviděla, tak se lekla. Bála. Protože my bychom ji zabili. Jsem se na to dokonce chystala. Hledová liška. Mňam, kravička. Papím. Kráva byla fuč. 17 ovc. Co? To ovce hned sem jde prostě. Děkuji ti za vlnu a za 2 masíčka, ovečko. Doufám, že tu máš kamarády, já potřebuji postýlku, víš? Teda
já moc jejich kamarádů nevidím. Zradila nás ovce. Co to vidím? Co to vidím v dáli za přízami? Doufám, že to jsou ovičky. Je to bílé. A je to... Doufám, že to není bříza. Že tady nejdu úplně... ovce. Ovička mi zdrhá. No jo, ještě neumí lovit. A zase omlouvám, že prostě je to... Prostě, že mi ty zvířata budou možná utíkat. No to si ze mě děláš srandu. Tam mám jen 2 vlny, potřebuji 3 vlny, no tak. Kuře, no. Super. Slepice místo ovce, co takhle nějaká výměna. To si ze mě děláš srandu, já. Bože mi. Spadnu do díry. Super, ještě, že mám svoje krásné dřevo. Tak. Tohle se ještě strašně moc omlouvám. No jo, no to se může stát prostě jenom lišce. Spadne do díry. Bože. To je tak ponižující. Přímo ve vlastním videu spadnu do díry a ještě navíc s vodou. To je super. Tak tady asi bude jedno okýnko. Takový praktický baráček. No, necháme si asi 10 dřeva zatím. Budeme to muset spojit. Tak, ještě dveře. Tady bude okno takhle. Taky bude okno. Fakt divnej dům, ale to je jenom takový prostě neukryt zase. Fakt si nemyslete, že prostě to tady jen tak profláknu svůj dům. Ne. A kdyby se to fakt neuložilo, tak proto to taky stavím takhle. Protože kdyby se to neuložilo, tak jsme v pytli a budeme muset do toho začít znova. Tak aby prostě jsme nestavili něco zbytečně, doufám, že by vám to nevadilo, kdyby jsme museli začít znova. Když tak, kdyby se to neuložilo, tak bychom možná dělali nějaký jiný mapy, prostě parkour a tak. Cože? A jo, ještě mám, dobrý. Jo. Hej. No dobře, blok. Ještě potřebujeme písek. Písek. Kolik máme tyček? 4. Tak já myslím, že teďka půjdeme na písek. Hele, koníci. Zabiju. Ne, koníky nechám. Koníci jsou hezký. Tak, tady si vezmeme pár písečků, asi tak. Máme asi 6 oken máme. Tak asi tohle bude stačit. A teďka bychom šli na kámen. Potřebujeme kámen na pec. To vypadá tak štipně ten dům prostě. Kámen. Já tamhle vidím něco, nějakou jeskyňku, že by, ne. To nesnáším úplně, když jdete někam a bum, tam nic není vůbec. Si myslíte, že je tam něco, on tam nic není. No tak já budu muset to do země. Čiž to já tak nesnáším. Tak snad aspoň narazíme, no, rychle na kámen, co chtěl říct. A omlouvám se, že teďka dlouho nevyšlo video, já jsem měla kašel a ještě to není moc dobrý. Takže když zakašlu, tak se prosím tě hned nezlobte, prostě strašně škrábe v krku. A kolik máme už toho šutru? No, 10. A teď 13. A vzhledem k tomu 8 na pec a 3 na krafťák, to je 11. Tak ještě jeden.
ne, vlastně ještě 2, ještě na meč radši. Pro jistotu. Jistota je jistota, hele. Tak honem jdeme k našemu domečku. Budeme tomu říkat ukrytu. Honem jdeme k našemu úkrytu. Ej, já si zavřu dveře přímo před nosem. Takže pec, sekera, meč a krumpáč. Dobrý. Takže pec si vezmeme a postavíme ji třeba semka. Dám tam asi tohle a musíme s tou udělat něco. Moc se omlouvám. Se připadám jak naše paní učitelka na fyziku, to taky pořád akorát kašle. Pořád musí kašlat, nic nás nenaučí ani. Pořád píšeme písemky, to mě strašně štve. Už ani nechodím do školy. Noci. Je noc. Dlouhá noc bude. A já nemám postel. Co budeme dělat? Nemáme postel. Jsme v pytli. Hej. OK. TF. Jaký divný, ne? Aha. A tady jak debil mačkám na to uhlí. Ještě nejde vyndat. A teď mi došlo, že už ho máme vyndaný. To je karma. To je karma. Nějaký zombíčci, co? Co posekáme mešíčkem? Stounovým? Počkat. Tak. Jdeme okýnka. Udělali jsme achievement. Tak a hnedka si uděláme to sklo na okna. No, zase mi, že tady byl skeleton. Tady nic nevidím. To je smůla. Tady si uděláme takhle schody. Ze mě asi parkourista nebude. Tak se mnou rozloučte. Sakra, to nikdy neskočím. Vůbec nic nevidím. Hned si vyndám to okno. Tak tady a tady. Teďka to skočím. No, konečně. Tamhle je zase ta kráva, jestli zmizí, tak ji zabiju. Je, hele, zombík, škoda, že nemám tu